Tak pojď za mnou. Paradoxně by pro spoustě lidem by prospělo, kdyby se drželi těch řídítek jenom jednou rukou. Protože jak se tam přidáš tu druhou, tak to je přesně ten moment, kdy ty uděláš dva opěrné body a blokuješ ty řídítka. Když budeš jenom tady a nakloníš se doprava, tak si zatlačíš do toho pravého řídítka. Když pojedeš doleva, tak si za něj naopak zatáhneš. Hele, nepotřebuju je vůbec, jo? Při téhle nízké rychlosti to vykroužím i bez rukou na řídítkách. Nevyjedu. Teď si najíždím zleva, ale koukej se, kde to začínám stahovat. Hele, tady už jsem na vnitřku. Protože kdyby něco jelo tady, a ty lidi si to většinou zkracují při nájezdu do zatáčky. Jo, tak já eliminuju to riziko, že si to tam nějaký mačo bude prostě zkracovat. To znamená, já jsem uhnutej, co nejvíc uhnout můžu. To samý tady, jo. Teď je to samozřejmě rozdíl, protože to je levotočivá zatáčka. Takže držím si pořád odstup. Teď jsem pořád viděl, že jeli auta, ale kdyby tady nic nejelo, tak už jsem se přiblížil ke středové čáře a dřív jsem přidal ten plyn. Ale protože tam koukám a vidím, že tam něco jede, hele jo, nebrzdím, využívám jenom brzdný účinek motoru, 35 km za hodinu, to je jako směšně nízká rychlost. Zadní brzda, jo, a povolil jsem jí. Takže když udělám teďka tohle, tak nehrozí to, že bych si rukama zablokoval řízení. To dává smysl, ne? Když nemám ruce na řídítkách. No jo, ale to neznamená, že bych doporučoval jezdit bez držení. Je to vyhánění čerta ďáblem, takže zase je to jenom jako demonstrace toho, že neblokuješ to řízení. Hele, jedním prstem zatočím, jo? OK. Dobrý, ne? Co víc bys chtěl? Jako lehčí už to vej nemůže a nehejbu se, nic nedělám. Jenom opřu prst, jeden prst do pravého řídítka, hele. Nic víc jsem neudělal. Jenom takhle jsem opřel prst. A ani žádnou jako velkou silou jsem do toho netlačil, protože jedeme pomalu, jedeme třeba 40, 35, něco takového. Takže nepotřebuješ velkou sílu k tomu, abys tu motorku uvedl do zatočení. Takže zase, jenom prstem takhle se opřu o to řídítko směrem dovnitř, tam. Ne ze zhora dolů, to nefunguje, ale dopředu tlačím. Takže hele, jo, rozjedu to na 80, zatlačím si doleva a teď si zatlačím doprava. Tak mi neříkej, jak můžeš vyjet ze zatáčky, to je viď. No protože si podržíš v obuje ty řídítka, takhle strašně jednoduchý to je to vysvětlení. Bohužel, jo, jenom zadní. A teď mám úplně uvolněný ruce, hele. Jo, a ta motorka si krásně podrží ten směr, protože nepřidávám plyn, takže mě žádná síla tu motorku nerovná, že by mě to vyneslo ven. A samozřejmě v tuhle chvíli využívám i váhu svého těla, abych tu motorku v tom náklonu podržel, jo. Samozřejmě, hele, já když začnu sebou mávat, podívej. Jo, já to dokážu ovládat jenom nohama. Ale není to o tom, že bych tlačil do stupačky, ale že si opřu vždycky vnější nohu o tu nádrž, jo? Hele. Jo, bez rukou. Ale to je prostě dobrý jenom na to, aby člověk demonstroval, že ta motorka si to sama krásně vybere, když jí nebudeš blokovat řízení. Jinak samozřejmě to není o tom, že bych ti radil, abys jezdil bez držení řídítek. Naopak, vždycky je efektivně, hele, takhle rychle bych to neprojel. Musel bych sebou hrozně prudce škubnout, abych tu motorku takhle rychle uvedl do zatočení jenom přes ty nohy. Jo? A funguje to jenom při nízkých rychlostech. Když bych tohle to dělal ve
150-200 km za hodinu, tak s tou motorkou skoro nehnu. To znamená, já ti to můžu ukázat maximálně tady, kde jedeme 30, 40, 50. Ale o 100 km rychlejš už by to nefungovalo. To by bylo tak pomalý ten pohyb té motorky, že bych prostě vylít ze silnice. Tam opravdu musíš zatlačit, hele, hele, hop, hop, hop. Jo, je to taková blbost, by si člověk jako řekl, jo. Ale prostě je potřeba dostat to do té hlavy. Jasně. Takže jedu doleva, opřu se do levýho řídítka a za pravý řídítko zatáhnu, hele. To znamená, já to při této rychlosti normálně vjedu do protisměru, kdybych chtěl. Což jsem udělal schválně teďka, jo, abys to viděl, to není jakože... Takže. A koukám do té zatáčky, koukám. I když tam nevidím přes to chroští, přes tu trávu, tak stejně tam čumím. Jo, pořád sleduju těma očima, už teď koukám do té zatáčky. Nejsem tady někde na úrovni, ale už furt koukám do té zatáčky. Pořád. A já dokonce dělám i tohle, jo, hele. Abych tam viděl, přesně. To znamená, jezdím tímhletím jakože motardovým stylem. Byť mám super sportovní motorku, tak abych tam viděl, protože to je pro mě to nejdůležitější z hlediska bezpečnosti. Taky, jo, hele, otočím tam tu hlavu, abych tam viděl. Tady si, koukej se, kdy to stáhnu, jo, hele. Vidíš to? Držím se dál prostě od toho prostředku, kdyby si to tam někdo zkracoval. Auto, motorkář a autobus nemá na vybranou, ten ti tam vždycky ten čumák strčí. On to jinak nevybere. Taky jo, hele. A dívej se, kam koukám, jo, hele, už koukám nahoru. Ono pak záleží, jak moc jedeš rychle, jo. Když tady pojedeš 30 km za hodinu, tak nedává smysl, aby si úplně vykroutil krk. Ale stejně se tam podívám, aspoň jednou, jestli tam nejede ten autobus. A když ho tam uvidím, tak vím, že ten autobus přesahuje do mýho jízdního pruhu. A uhnu. Jinak se potkáme na středový čáře. Jo, takže nakouknu. Hele, a tady třeba dělám to, že si tady najedu. A koukej, teďka tu motorku odstrčím doprava a tělo už mám připravený tady, vidíš to? Teď už jsem s tělem ani nehnul. To je taková specifická zatáčka a já nebudu plejtvat pohyb těla na takhle mírnou zatáčku, protože bych pak to celé moje těžké tělo musel dát hned na druhou stranu. Tak protože tady je ta zatáčka tak mírná, tak já tu motorku takhle odstrčím od sebe a mám ho připravený na tu prudčí, delší levotočivou. A to už jsou takový jako detaily, jo, na kterých až tak nezáleží, ale zase tak, přesně, přesně tak. Jo, takže když se někdo směje tomu, že někdo jezdí takhle, tak proč bych tak nemohl jezdit, to je moje přece volba, ne? Ale musíš to umět takhle jezdit, protože lidi, kteří budou jezdit takhle, tak většinou mají silou propnutý ruce a ty vlastně při této pozici tu motorku nedokážeš držet v náklonu vahou. Jo, to, co jsem předtím popisoval. To znamená, já ji tam držím rukama. To znamená, o to víc ta pozice té motorky nebo na té motorce vyžaduje cit. No, protože když tam jdeš tou vahou takhle, tak tam si ty lidi dají podvědomě to kontra, že jo? A teď to začnou takhle přetahovat do toho zatočení, tohle toho, že jo? Ale já to dokážu dělat i bez toho těla, že jo? A zase prosím tě, nechápej to tak, že bych tě tady naváděl, aby si odstrkoval motorku od sebe při průjezdu běžných zatáček. Zase je to jenom demonstrace toho, že to funguje. Ty vole, hele, jak se to zkracuje. Jo, jenom tahám levý řídítko k sobě a krásně to vytočím. Nepotřebuji u toho mrskat tělem nic.
zatlačím do pravýho, hop. A teďka si to pravý přitáhnu k sobě. Jo, pohodička. A v momentě, kdy už vidím výjezd té zatáčky, tak za to vemeš. Pravotočivá zatáčka, do pravýho zatlačím a za levý zatáhnu. Hele, jak to bude rychlý, koukej. Vidíš to, jak jsem to zaříz? Minimální úsilí mě to stálo. To samý, hele, do pravýho zatlačím, za levý zatáhnu, hele. Raz, dva, tři. Jou. A přitom jsem byl nasměrovaný ven, až na poslední chvíli jsem to udělal schválně. A přesto to funguje, ne? Ale jako všimni si, že furt to dělám plynule, jo? Že to není tohle. Proto je třeba dělat to plynule a s citem. Ale to neznamená, že se to dělat nemá, jo? To... Nebo že to snad nefunguje. Takže zase do levýho zatlačím, hele, hop. Do pravýho zatlačím, hele, hop. Vyšší rychlost, doleva. Tohle by se mělo učit v autoškole. Tohle to.